Ahoj, jak se máš? Jak se máš? Jak se máš? Dobře? Chceš toho čertí? Nějakou vlastníčku? Výborně, to je nádhera. Andělku, co ty na to? Krásné, tady za to dostaneš. Neboj se, čertíka. Řekneš mu básničku o čertovi? Zas. Jsi hodný? Jo. Bude hodný, že? Jenom mě tam vypěli. No. Sedíš do chvilky? Jo. A dneska se bylo, protože jsi na teplotu, že? Jo. No, my to všechno víme v pekle. Když byl u nás, tak tam teplotu nemáme. Tam je teplotu, když si teplotu neměříme. Pojď se mnou, si kládat do kotla, do pekla na jo. Dobré, dobré. Jsi hodný? Tak pojď, tak mě tady podepíši, že budeš hodný, jo? A já se jdu podívat za rok, jestli... Neplať, prosím tě. Pojď. Podepíšeš mu to? Podepíšeš? Tady to někdo přečte? Babička. Nabídka, když jste pekelný slibky poslouchej, co tam bude číst, to platí na tebe, jasné? Jo. Slibuji, jste před zástupcem pekla, že si budu vědomitě plnit svoje povinnosti jak doma, tak ve škole. Budu si uklízet, budu se slušně chovat ke svým kamarádům a budu poslouchat rodiče. Toto stvrzení svým podpisem v případě potvrzuji, že nedodržím tento slib, tak si pro mě do roka a do dne přijde čert. Nebo si. Ale neřekni, budeš hodný. A dáš prstík. On je No, hodný. dobře. Dej prstík. Daj tam prstík. Potisni prstíček. Dej prstík. A udělej tak. Výborně. Jo, a je to. Tak, buď si do babičky. Ne. Ahoj, poděkuji ti jednou. Děkuji za dárky, že? Jo, bude hodný, že? Jo. Tak jo, tak jim řekni ahoj a naschledanou. Ahoj. Mějte se hezky, naschledanou, děkujem. Mamička se bojí víc jak malý. Babička zlobí. Mám se vrátit, vezme si babičku. A si vzít babičku do pekla. Babička zlobí. Jo. Co? Jo? Ty chceš babičku dát do pekla? Babičku mám vzít do pekla? Tak babičko, podívej. Tak, dělej, hop. A babičku si vezme, dělej, jak Tak babička jde se mnou do pekla. dělej. Babičko, rozluč se. Ahoj, babičko. Dobrý? Zlobí babička. Zlobí babička, tak jde do pekla, že? Babička tě zlobila, že jsi ho nechala. Ty kecáš. Už dobrý? Jo. Jo, podíváme se do těch dárků. Jo? Tak, pojďme. Ježiši, ty máš dárku, jaký jsi. Že musíme umýt ten prstík. Jo? Ukáž na kameru prstík. Že? Máš špinavý. Já.